Koukám se, že jo, dám pivko, abych přežil další den. Jsou borci, co tráví dny v laboratořích sami, vůbec jim to nevadí. Já bych tak žít nedokázal. Byl taky moment, kdy jsem zjistil, že nesnáším práci. Dal jsem 3 dny v prvním zaměstnání. Americký přístup, Dietní jo, strava. dáme si 2 Big Macy a k tomu dietní kolu, takže to je standard. Když první věc, co udělám ráno, zvednu telefon a podívám se 20 minut na telefon, tak celý ten den se cítím jako divně. Najednou se začne objevovat spousta Batmanů. Já bych rád dneska tady s tebou uvedl tady náš dnešní podcast, který má název Účastníci podcastu. Skvělý název mimochodem. Tam. Skvělý název mimochodem. Zdravíme toho, kdo to vymyslel a děkujeme. Dneska bychom rádi vám něco řekli o tom, jak se máme, co cítíme v dnešní době a jako nějaká zajímavá témata, něco, co vás snad bude bavit. Určitě, tak jako správný Čech mám se na nic, všechno je příšerný a protloukám se, že jo, dám pivko, abych přežil další den. To je prostě život ve Ty střední. dáš pivko? To je, no občas, i něco tvrdšího. Já myslím, že jsi na vodku spíš. Becherovku. Becherovku. No, já jsem na prezidenta, no. No jo. Tradice. A ne, to říkal, myslím, že Borovský to napsal, že abys mohl přežít, a to si nejsem jistý, ale myslím si, že Karel Havlíček Borovský, že abys mohl přežít ve střední Evropě, tak musíš být neustále lehce podnapilej. Není to daleko od pravdy. No, můžete nám napsat do komentářů, jak často pijete vy. Ano, našich úvodních asi 5 subscriberů, což budou asi naše maminky, si myslím, tak nám do komentářů můžou napsat své dotazy a postřehy. No fajn. Já na tebe mám rovnou první dotaz, Máro. Ano, jsem úplně... Co byla tvoje první práce? Moje první práce... To bylo ostrý. Já jsem měl tu čest pro jednu úklidovou firmu umývat všechny okna na severní straně na architektonické fakultě ČVUT. To byla moje úplně první práce. A to byl taky moment, kdy jsem zjistil, že nesnáším práci. Protože jsem nikdy neměl tu čest pracovat v takovýhle vejšce. A ono by to nevadilo, kdyby ty okna nebyly udělané na středovém panelu. A ten středový panel, vždycky se to umylo z jedné strany, a aby se to umylo z té venkovní strany, tak se to okno muselo po tom středovém držáku otočit, ale ono se zaseklo v půlce. Mm-hmm. Takže ty si se musel s tím hadrem a s tou stěrkou vyhnout ven. Moc příjemný asi, viď? A... Třeba tak v 5., 6. patře? V 7. Myslím, že byl 7 pater. A začínal jsem od zhora. A hned první okno jsem zjistil, že se bojím vejšek. Výborný. Jo, že se bojím vejšek. Zjištění. A teď bylo to vnitřní dilema, že jo, protože jsem věděl, kolik je toho přede mnou. To mi vůbec nepřidalo. Teď tu práci mi sehnal rodinný příslušník, který znal majitele. Takže teď ten vnitřní konflikt, že jako nechceš odejít hned první den. Nechceš být za blbce prostě. Nechceš být za blbce. Dal jsem to až dolů. Oni ze mě byli úplně nešťastní, protože každý třetí okno bylo strašně umytý zvenku, že? Protože jak jsem se klepal a snažil jsem se vlastně přežít, nebo nespadnout, nebo nezamrznout. Tak to nedopadlo moc dobře. Ale když si vlastně vemu, když jsem to umyl celý, trvalo to fakt ty 2 měsíce, to byla letní brigáda. A když jsem to domyl, tak to množství stresu, co jsem zažil za ty 2 měsíce, když jsem si porovnal s tím, jaký peníze jsem dostal do ruky, tak to bylo tenkrát to rozhodnutí jít si udělat živnost a vydat se v životě úplně jiným směrem. A bylo to špatně, jo. Já nevím, jestli mi to v životě pomohlo nebo ne. Kdybych měl jinou první zkušenost pracovní, jo, tak si myslím, že by se ten život taky vydával někudy jinudy. Ale bylo to takhle. No.
No, Já na tebe navážu. Mám vlastně jako podobný příběh, ale já jsem tam 2 měsíce nevydržel. Dal jsem 3 dny v mém prvním zaměstnání. Bylo to dětský zábavní centrum na Zličině a to byla jako katastrofa. My jsme tam byli multibrigádníci, v té době 100 za hodinu. Mně bylo nějakých 15 let. A to byl to můj vlastně první zaměstnanecký poměr, kdy jsem měl jako podepsaný nějaký DPPčko a od té doby vlastně jedinej. No. Zaměstnanecký poměr. Sdělím vlastně tvoji historku. To, co všechno jsem tam musel dělat s těma dětma, si furt hrát, upozorňovat je na ty stejné věci do kolečka. Teď děláš vláčky, který ti pak ty děcka přejíždějí přes nohy těma vláčkama, že umyslně prostě autíčko. Jo. Vidíš ty děcka, jak nechutně se ládou těma řízkama, nechávají tam zbytky, prostě nebylo to úplně pro mě, no. Další téma, na který bych se tě rád zeptal, tak je nějaká propojenost mezi prací a užitkem z toho tvýho života. A work-life balance. dneska se tomu tak říká. Dneska se tomu tak říká. Hodně moderní téma, baví se o tom spousty novinářů, je to všude po internetu, abychom vlastně byli vyklidnění, abychom nevyhořeli. A co si o tom myslíš? Není to nový téma. Tohle už v Evropě běží stovky let od Komenského. Komenský, Jan Amos Komenský zaved pro nás, pro Evropany, jinak on ve světě tak známý není, zaved to dělení 8-8-8. A to bylo hlavně proto, aby rolnictvo dělalo něco jiného, než že bylo na poli. Jo. Takže work-life balance se vlastně generačně řeší furt dokola a ta debata je pořád stejná. Jo. Lidi chtějí málo pracovat. Nebo co si pod tím pojmem představíš? Spíš si myslím, aby to nezahlo do jednoho nebo do druhého extrému, aby lidi věděli, že kde už příliš pracujou, takže jim z toho šibne, a kde naopak málo pracují a taky jim z toho šibne. Jo. Já si myslím, že oba ty extrémy budou mít ve výsledku podobný důsledek. Jo, tu psychiku, ale já nejsem psycholog ani psychiatr, já o tomhle tématu za stolik nevím. Já osobně mám ten život rozdělený, takže já se věnuju nějaký sportovní činnosti, rekreační, vůbec ne závodní. Dobře se najím, dobře se vyspím. To si myslím, že spousta toho stresu vychází z toho, když to tělo není v pohybu nebo není dobře živený. A nevěřím tolik, že v takový to, co mi přijde, že se hodně nese tou společností, že musíš, i když nechceš. Jo, přijde mi, že to je jedno z gro výchovných, který se používá. Nevím, jestli ve střední Evropě nebo v celém světě, to nevím, dost tak stovalý nejsem. Ale taky to musíš, i když nechceš, nechce se ti ráno do práce, musíš, nechce se ti ráno vstávat do školy, musíš. Tak já si nejsem úplně jistý, jestli to je správný náhled na život. Tohle, když samozřejmě řekneš veřejně, tak první za tebou přiběhnou a sdělají ti, že takhle by to chtěli mít všichni a já nevím, co takový ty nápravný řeči, jak z polepšovny. Ale já si nakonec myslím, že když si člověk zařídí ten život tak trochu mimo ty standardní morální a slušnostní hodnoty, které se člověku dávají, když si to udělá trošku víc podle sebe, jak je nakonec šťastnější. No ale tak nesmí si do toho člověk nechat kecat. Já jsem měl možnost navštěvovat několik rodin, protože já jsem mileniál, děti nemám, byť většina mých vrstevníků, co se mnou už studovali třeba na střední, tak už svazdaný jsou nebo děti mají. Já jsem v životě potkal pár lidí, kteří mi radili, abych si rodinu a děti pořídil pozdějc. Každý to odůvodňoval nějak, zatím se ukazuje, že měli pravdu, ale tak to potom člověk zhodnotí až úplně na závěr toho života. Že? Ale dalo mi to možnost jít se vlastně podívat do mladých rodin a
když jsem v té rodině braný jako rodinný známý, tak to pozorovat. Jo. Zajímavý je, že z 5 rodin, který jsem pozoroval, tak už jenom jeden ten pár je spolu. Jo. Zbytek jsou buď rozvedený, a nebo jsou sezdaný, ale žijou odděleně. Většinou ten krach přišel do roka, do 2 po prvním dítěti. Jo, z různých důvodů. Ale čeho jsem si tam všimnul, že my jaksi zvláštně adorujeme to, když dokážeme někoho přesvědčit, aby šel udělat něco, co nechce. Jo. Si pamatuju, že když ty děti třeba už potom těch 3, 4, 5, když něco vyrobili a vyrobili to z vlastní vůle, našli si papír, našli si tušku, něco nakreslili, tak je to tak jako jo, máš to hezký, dobrý, věnou se tomu všichni 30 sekund, minutu a pryč. Ale jakmile to dítě jako nechtělo něco udělat, řeklo se mu, že má třeba, nevím, plácnu, vynést koš. A on nechtěl. A oni ho nějakým způsobem, nejčastěji jako pak už za použití vyššího hlasu, donutili ten koš vynést, tak nad tím se všichni rozplývali 10-15 minut. Jak je to možné? Ne, jakože to je to správný, teď bylo na nich vidět, že jako cítí, že to dítě vedou správným směrem, jo, ale já jsem si nebyl spíš, jakoby já jsem zatím viděl to, že oni ho donutili udělat něco proti jeho vůli, jo. Když to řeknu hodně filozoficky, tak mi přijde, že jako jemu ten koš nepatří, že jo, všechno v tom bytě patří těm rodičům. Myslím si, že pro správný vývoj člověka je soukromý vlastnictví strašně důležitý. Přijde mi, že více to dítě naučí starat se o koš, když bude mít svůj koš. Jo, když jako má se starat o věc, kterou vlastní ten rodič, mluví o ní, používá ji on, tak ho to podle mě nenapadá úplně svévolně. No a pak právě ho do toho musí nutit. No a tam vzniká tenhle ten základní model chování. On jako nakonec toho člověka nějak vychováš a dovedeš ho k tomu, že on teda dělá ty věci, co ho nebaví, dělá ty věci, co mu jsou nepříjemné, a dělá je, protože jsou správný pro ten život. No a z toho si myslím, já osobně vychází takový ten vnitřní pocit mnoha lidí, že vlastně jsou v práci, kterou nechtějí dělat, jsou ve vztazích, který nevědí, jestli chtějí, ale dělají je, protože musíš dělat to, co nechceš. To je to správný. Myslím si, že existuje cesta, jak sám se sebou pracovat tak, abys dělal vlastně to samý. To jako vždycky, ty věci jsou správný, jo, ale máš k tomu podle mě přiřazený špatný pocit. A dá se pracovat s tím, aby se to otočilo. Takže ten člověk stejně půjde do práce, možná i do té samý, ale už se mu tam každý ráno bude chtít. A bude spokojený z toho, že tak tam je. Jo, protože už to není jako, už to nemá v pozadí jako něco, co by měl dělat, protože tak mu to vštípily autority, který kdysi poslouchal, ale je to něco, co chce dělat. Jo. A je to asi taková, si myslím, moje vnitřní myšlenka, se kterou teď nějak pracuju. No. Jak jsi k té myšlence dostal? Přečet jsem si od Machiavelliho Vladař a Schopenhauerovi Věčné myšlenky. Od Thomase Manna. Thomas Mann se psal od Schopenhauera Věčné myšlenky. Schopenhauer je hodně hutný filozof. Já polovině těch věcí, o kterých mluví, vůbec nerozumím. A je to fakt na to přečíst si kapitolu, dát si půl flašky vodky a jít o tom přemýšlet do lesíka. Stejně přijdeš na nic, jo. Ale on potom, Schopenhauer napsal takovou knížečku Aforizmy o životě člověka a společnosti, se to jmenuje, myslím, kde on zkracuje ty svoje myšlenky a překládá je trošku do takových jako stravitelnější podoby. No a tam už se s tím dá pracovat líp. On třeba tvrdil, že štěstí je pouze časté opakování věcí, které ti přináší radost.
Což z dnešního pohledu je vlastně asi, tak bych řekl, každý feťák. Jo, ale Tak my jsme nějakým způsobem závislí na tom našem životě. Jo, to je jakoby nejenom feťák, ale prostě závislost, kterou máme. Na telefonu, na sociálních sítích, na sociálních vazbách, který máš mezilidsky, na moci, na penězích. Jsme takový jako... A tak závislý, to je otázka, jo. Závislost, co je vlastně závislost? To je stav, kdy kdy vlastně celý to tvoje konání už není o ničem jiným, než že scháníš cestu k tomu předmětu závislosti, skonzumuješ ho a rovnou hledáš tu cestu znova. Už tam není nic jiného. Takže jestli si dřív k tomu ještě si rád šel zaplavat, nebo tě občas napadlo, že máš chuť se jít bavit s těma lidma, nebo cokoliv jiného, tak všechny tyhle ty činnosti vymizejí a už jsi koncentrovaný jenom na jednu činnost. Což má fyziologický podklad samozřejmě, jo, protože když si člověk, no tak u těch drog je to nejrychlejší, protože mají největší dopad na dopaminerní dráhy. Jo. A ten jako lidský mozek hledá nejkratší cestu ke štěstí a on když dostane takhle silný podnět, tak on tam hned vytvoří dopaminovou dráhu a vzhledem k tomu, jak je silná, tak aby si se z toho hned nezbláznil, tak on začne rušit ty původní. Jo, to je jako takový celkem přirozený proces, jako člověk nemůže být úplně neustále v euforii, on by se z toho zbláznil. No a tam potom dojde k té chybě, takže se musí tato činnost ukončit, oni ty receptory usnou a oni zase ožijou ty ostatní a dá se to dohromady, jo. To jako není trvalý nebo nevratný proces. Takže závislý může být člověk úplně na všem. To nemusí být jenom drogy, to může být opravdu peníze, může to být koukání do lžičky. když to prostě to, ale nemyslím si, že obecně by se dalo říct, že lidi jsou závislí na penězích nebo i na telefonu, nebo to, ano, tráví tam hodně času. Trávíme hodně času na telefonu. Ale generace předtím trávila hodně času počítačů, generace předtím věřím, že trávila hodně času na houpačce a na jednom místě v nějakém lesíku. Víš, jako každá ta generace má něco, kde zabíjela čas, určitě. Jenom to bylo vždycky v trochu jiném prostředí. Teď se prostě používají telefony. A já si myslím, že to není až tak špatný ten telefon, že to je super věc. Má to výpočetní výkon, víš, který před 20-30 lety někdo musel dát ohromný kapitál do toho, aby získal počítač do výpočetní výkonu, který ty máš dneska v krabičce, když tam udělat spoustu věcí, chceš v kontaktu se spoustu lidmi. Já si nemyslím, že to je tak špatná technologie. A přijde mi, že dneska už se to i dost vyrovnává, že se dostalo do podvědomí, že dobře, když do toho koukáš 9 hodin denně, tak asi ti z toho může šibnout, takže už to lidi buď vypínají, nebo na tom hledají jinou činnost, nejenom takovou tu přiblblou, že? Myslím si, že ta samoregulace tam funguje dobře. Nebo co vlastně o tom myslíš? U těch telefonů na mě lidi jsou často tím dopaminem tak přehršený, že jako vyhledávají neustále ten další a další zdroj a nedají tomu mozku prostor na to, aby vlastně jako zpracoval, co všechno mezi tím viděl. Nabouráš si ty dopaminové receptory vlastně hnedka ráno, víš, že celý den už budeš jako narušený. Chci to říkat blbě, ale já když první věc, co udělám ráno, zvednu telefon a podívám se 20 minut na telefon a budu tam ne jako odepisovat na zprávy, ale scrollovat videjka, tak celý ten den se cítím jako divně. No tak jestli už to máš v téhle fázi,
No tak pak ti ten mozek dává vědět, že ta věc nad tebou má moc velkou kontrolu, no, že tam probíhá nějaký vnitřní konflikt, tak není nic jednoduššího, než to vypnout. A víš, ono to je problém, já jsem to zkoušel a nic nebyl problém, kromě finančních záležitostí. Ten dneska už bankovní účet, vůbec jako práce s penězma, s bankou, tak je přes tu aplikaci, která vyžaduje můj ksicht nebo nějaký kódík. Ano. A jakmile už to zapnu, tak se samozřejmě podívám na nějaké věci okolo. Jo, ale když už jsem se rozhodl, že dobře zkusím týden mi vyplay telefon, why not, jako jestli tě někdo fakt nutně schání, tak on tě přijde navštívit nebo ti napíše mail, víš, jako, nebo myslím si, že ve většině života nebo ve většině životech lidí se jako nedějou tragédie na bázi hodiny, takže můžeš klidně týden nebejt online a nic moc vážného se nestane, ale když už mě potom donutilo něco to zapnout, tak to byla banka, no. A nejde to moc vymyslet jinak. Internetový bankovnictví. No, jedině. Vím, že to stejně potvrzuješ v té aplikaci. Mně řekli v bance, že ještě by možná šlo nastavit výjimku, že by to teda, když bych měl starý tlačítkový nějakou Nokia nebo něco, tak na takový ty SMSky, že tam něco zadáváš, ale jinak stejně to furt chce v té aplikaci potvrdit, že seš to ty. Dvoufázové ověření. Takže jako záruka bezpečnosti, no. Já jsem za to rád, že to tam je. Jo. Tak nejvíc podvodů je z internetového bankovnictví. Ty aplikace jsou strašně bezpečnou záležitostí. Jo, to je jako... Takže tak. A prostě ty telefony je to naše součást a je to pokrok kupředu. Jo. Je lepší se s tím naučit pracovat, si myslím, než se tomu bránit. Proto velká chyba podle mě to, co se teď děje ve školství. Nemám na to samozřejmě nějaký jako brutální data, je to do slechu, konkrétně od 3 škol. Jedno je základní škola na Smíchově vedle té kliniky, vedle OC Smíchov. Teď nevím, jak se jmenuje, tam je základka. Druhá základka byla Schodová a třetí základní škola z Jiří z Poděbra, tam je nějaká základní škola. Mluvíš o zákazu telefonu gymnázium. během výuky. No, ale i ten přístup toho učitele. Jo. Já jsem měl možnost pozorovat jednoho klučinu, to byl od mý bývalý přítelkyně syn, a tam byl trvalý problém, že on nevěděl, co má za úkol. A když se to jako řešilo blíž, tak se zjistilo, že oni mají zakázáno při té hodině ten telefon vytáhnout. A oni jim promítnou na tabuli domácí úkol a chtějí, aby si to zapsali do toho papíru. Why? To dítě už 5 let pracuje s tím, že veškerou informaci si vyfotí a má. Ten mozek je naučený, že tohle je nejkratší cesta k záznamu informace a s tím umí pracovat. A oni mu říkají, že se má naučit složitější, časově náročnější a vlastně ve výsledku asi ekonomicky náročnější způsob záznamu informace, protože to je asi, já nevím, asi lepší podle něho, spíš protože to tak dělali oni. Jo. A přirozeně ty děti tam s tím měli problém. Teď oni jim jako dovolili udělat si WhatsAppovou skupinu, kde si mají ty úkoly řešit. Ale jenom jedna holčička, 2 takový ty extrémně poctiví, tak to měli zapsaný. No a ty oni ne vždycky nahnali, aby jim to tam vyfotili. Jo. Takže ve výsledku, co tím způsobili? Že by se zlepšila schopnost donést ten úkol, to se nezlepšilo. Akorát jsou všichni naštvaný a ty děti, včetně toho kluka, tak mají jednu poznámku za druhou, což v jejich očích z nich dělá blbce. Jo, ale nejsou blbci. Oni prostě jenom ta garda, která je učí, nepochopila, že prostě dneska ta práce s informacemi, dneska ten učební proces je jiný. Jo, a nevidím problém na tom, aby ta hodina byla koncipovaná tak, že ta technologie se používá.
tady máte úkol, vyfoťte si to, ať víte, co to je. A budou to mít, protože doma se ho zeptali, co máme za úkol. Já nevím. No ale na tom telefonu je furt. No, takže by fajn, já věděl. ti budu protiargumentovat. Já jsem na školách, kde žáci měli telefony, učil a učil jsem i na škole, kde ty žáci ty telefon neměli. A ta třída beztelefonová, kdy na začátku výuky všichni žáci odevzdali telefon do krabičky a po skončení výuky si ho zase vzali z té krabičky, tak měla asi o 200% větší koncentrovanost na látku. Ptali se na věcní dotazy, byli líp soustředěný na tu látku, která se tam probírala. Měli drive, byli akční, byla to zábavná hodina pro mě s nimi to otučit. Zatímco ty děcka, co byly na těch telefonech, tak jediný co, tak si psali mezi sebou, koukali se na internet a nedávali vůbec pozor. Ale já neříkám, nech jim telefon celou dobu v ruce, aby odletěli myšlenkama jinde. Já říkám, že papír a tužka, chceš-li, aby si ty děti odnesly, co mají dělat doma, tak je nech zapsat si to pro ně přirozenějším způsobem. Teď to přece... Fajn, a na to může ale fungovat třeba i tablet. No, a ten ti tolik nesvádí jakoby k tomu dělat si nějaký jiný věci. Že? Oni prostě nenosí papír a tužku, oni na to nejsou zvyklí, pro ně už to není, je to těžší, jako když mi někdo řekne, tady máte info, tak jako vyfotit si to a mít to v tom telefonu je mnohem jednodušší. Vytáhnout ten papír, mít ho u sebe, nosit ho, už je prostě složitější proces. Já jsem pro, aby ty děti s tím pracovali, s těma novejma technologiema, aby byly v tom, aby využívali té rychlosti vyhledávání, té pomoci kreativity. Ale zároveň by neměly být úplný gumy. No, tyhle ty věci vlastně jim trošku blokují nějaký osobní rozvoj, který na tu práci s těma zařízeníma pak ve finále jako dokážu využít. Mluvím složitě, ale co tím myslím je, když se jakoby třeba učitelka jim dá za úkol, ať něco vymyslí, ať vymyslí obrázek a něco namalujou. A oni první věc, co udělají, tak je, že půjdou na internet a najdou si obrázek, co by měli namalovat a pak to skopírujou, tak nezapojí kreativitu. Oni jakoby nic nového nepřinesou. Jo? Ten mozek vlastně ochudí o tu informaci, že by mohli něco vymýšlet. No, ta populace se pak stane jakoby hloupější. Já na tohle nemám data, protože nedokážu říct, jestli když vezmeš 10 šestiletých dětí a necháš je pracovat při výuce s internetem a vezmeš vedle další kontrolní skupinu, která k tomu nebude mít přístup po 90% výuky, jestli za 15 let budeš mít v té skupině, která internet používala, lidi celkově méně schopné kreativně vytvářet než v té druhé. To si myslím, že je něco, co by vyžadovalo dlouhodobý výzkum a pokus. Jako ta myšlenka je samozřejmě, já ji chápu, že když to najde na internetu a jenom to takhle bude okopírovávat, tak že nevymyslel nic vlastního. Ale zase se může najít tvar, způsob provedení, barevnostní kombinaci, kterou v životě neviděl a v tom mozku to zůstane. Takže pokud se někdy dostane k problému, který bude muset vyřešit, protože chce a třeba nebude mít na vybranou, tak si na tohle vzpomene. Stěrače stírají, notebooky svítí, světla svítí, raketa letí. Kam letí? Na Mars. Aha. No, tak s Elonem už bude zaplněno trošku ve přetlak, ale myslím si, že si kus země najdem. On se zahrabe do té vody jeho a bude dobrý. On tam chce stavět nějaký jsem viděl, a to myslím, že dělala NASA, že bude 3D tiskárnou tisknout takový umělý iglu. V podstatě zpracovávat ten materiál, který ten rover nabírá, přetavovat ho a 3D tiskárnou ho lisovat za sebou a udělá něco jako iglu.
Kecáš. A to má, tam vevnitř v tom se mají teprve postavit ty jednotlivý moduly a takhle by měli ty osadníky chránit před Podmínkama, venkovníma. Jako... Ne, teď mi to vypadlo před solárním zářením. Před UV zářením. Jak, víš, jak to nemá atmosféru a jak se tomu netočí jádro, nemá to žádnou magnetickou sféru, tak to dostává docela zabrat. To chápu. To ti přinese docela rychlýho raka. To bez toho stopru. Já nevím, jestli by se mi chtělo žít takhle celý život zavřený v hliněném iglu. Jako není to prostě udělaný pro člověka. No. Jsi výzkumník. Výzkumníci mají rádi svoje iglu. Soborci to tráví dny v laboratořích sami, vůbec jim to nevadí. Já bych tak žít nedokázal. Prostě to nedokážu představit, že prostě jako každý den probudím a jdu spát, jenom v jedné místnosti. Mám jednu činnost, furt to samý do kolečka. To je pro mě hodně divný. Někdo to má rád. Já bych to nezvládl. Já nemám rád takovou jako... Ty jsi mluvil o tom, že máš rád, jak se ti mění životní styl. Když si jdeš zaplavat, zasportovat, a jít se projít pro kafe, do žabky. Mám rád pohyb a když se mění prostředí, ve kterém jsem rád v pohybu. Jak se ti líbí naše prostředí tady? Ano, krásně jsi to vymyslel. Tohle je fajn, že ten tvar je fajnovej. AZ kvízovej takovej. Dobře vypadá. AZ kvíz. Dáme AZ kvíz někdy? Tam. Já to miloval, když jsem byl malý. A jako Angrecht. Ale už jsem to dlouho neviděl. Už to bylo vyčerpaný. Ty to koukáš? No, jenom na takový ty speciální scény, že nejlepší, best of the best. To běhání na Instagramu, ne? Jak Leoš Mareš dostal tu naprosto šílenou otázku. Nevím. Na nějakou skupinu nebo název člověka ze skupiny, ale byla to tak prapodivně položená otázka. Ben Kristoval se mu tam vedle směje. To bylo dobrý. Ale tak hezky to ukázalo, jak vlastně je to i hodně o tom, jak tu otázku položíš. Je úplně jednoduchou otázku, když položit, takže ten člověk vůbec netuší. Byl jsi někdy v Maďarsku? Ano, 2krát. Co jsi tam dělal? Jednou v Lázních, jednou na městské turistice. Ty? Taky jsem byl párkrát už, no. 2, 3. Pamatuju si, že Budapešť mi hodně připomínala Prahu. Taková jako podobná symbioza. To je ono. A místní mi připomínají Slováky, no. Já místním moc nerozuměl. Mají ten jazyk trošku jinačí, takže já jsem moc nevěděl, co mi povídají a angličtinu jsme taky moc neprovozovali, takže ruce, nohy převážně, ale všiml jsem si, že jestli občas mám dojem, že v Čechách jsou lidi neúplně nadšení, když na ně mluvíš, tak tam je to echt. Jo, tam prostě give money, vem si langoš a jdi. No, ani se na mě neusmívej, vadí mi to. Prostě je to na nich vidět, jo, že prostě už ten tvůj pokus o nějakou interakci bytostně obtěžuje. Co mají jako hodně spojitýho Slováci a Maďaři podle tebe? Myslím si, že Slovák by byl nejradši, bych řekl, že absolutně nic. Absolutně nic. Tím zdravíme všechny naše kamarády, ano, co jsou ze Slovenska. Ano, ze Slovenska, co jsou z horního Maďarska. Všechny z horního Maďarska. Ne, tak já tak to samozřejmě dělám si srandu, že jo. A jazyk nemají stejný, tak kulturu sdílíme určitě, historické kulturní sdílení tam máme. Věřím, že máme podobné smýšlení v náhledu na rodinu, na způsob, jakým se má životem jít, kariérně, vzděláním. To si myslím, že máme podobně, ale všichni. Já si představím způsob života, že si dám večer párek, pivo, 3 chlebíčky, možná k tomu. Úplně se brutálně přežeru v nějaký hospodě. Zapiju to tuplákem s kámošema. To asi v Anglii moc nenajdeš, co? Když se tak představíš v Nizozemsku.
Nevím. Ta kultura je odlišná, no. To nevím, já jsem v Anglii byl 4krát, z toho 3krát ještě na základní škole a jednou Prdlajs 5krát. 3krát na základní škole a 2krát od střední do teďka, ale fakt čistě jako turista. Jo, to znamená, já jsem neměl vůbec možnost nahlídnout do té kultury, že bych tam žil půl roku a vyzkoušel si to ne. To ne. A turistově je všude dobře, že jo. To je turista. Kde se podle tebe v Evropě nejvíc lidi přežírají? Jakože si dají nějakou pořádnou prasárnu a co nejvíc často tak teďka je to rozhodně u mě doma KFCčkem, protože od té doby, co se rozjela kauza kuřata v KFC, tak já na to mám pořád chuť. A ty o tom hlavně furt mluvíš, takže mi to chuť vytváříš taky, pořád, že? Prostě, protože mi to pustili, v podstatě tuna to je teďka zdroj informací číslo 1, takže furt na mě tam svítí KFC, takže se mi připomíná chuť toho kuřete. No podívej se, já už sliním. A no, vidím to. bych to pořád, jo. To je teda nechutný, ty tvoje sliny. A ty to jíš to? Nebo si přestal jíst KFCčko? No jako minule, co jsi tady byl, tak jsme si dali, že jo. Tak úplně nemůžu říct, že bych přestal. Ale chodím tam míň. Chodíš tam míň? Tak to já tam nechodím víc. A objednávám je domů. Jako je to... Furt je to brutální. Kyblí klasik, 2 tatarky a kola zero, samozřejmě to je dieta, že jo. Ten americký přístup, jo, dáme si 2 Big Macy a k tomu dietní kolu, takže to je standard. Tak to teďka jede u mě doma fest. No, tak já tomu nevěřím, věřím tomu, že tam tu a tam prodali prošlý kuřata. Věřím tomu, že když půjdu do každý hospody v Praze, tak spoustukrát najdu, že někomu prodali něco zkaženého, nebo a třeba i nevědomky. Jo. Ale když si vezmu to pemzum zákazníků, co KFC obsloužilo za, jak dlouho jsou tady, 20 let? No, 30 možná. Tak když vezmu to pemzum obsloužených zákazníků, tak ano, jestli tam jsou třeba 2% reklamací nebo reklamovatelných prodejů, tak věřím, že to se odehraje. Ale to z toho obrovského množství prodejů, jako furt si myslím, že KFC nemá celonárodní tažení na to, aby nás otrávilo. Nemyslím si, že tam takhle sedí. Víš, jako dělá to na mě ten... No hlavně teďka už ne, protože ty kontroly, co tam teďka aktuálně mají, ty vlastně nám garantujou, že to jídlo bude naprosto pořád. Ano, teď to bude nejlepší prodejna smažených kuřat v České republice. Vymydlená, vyčištěná úplně. Tam bys podle mě teďka mohl jíst ze záchodu. A když teďka hodně jíš to KFCčko, pocítíš rozdíl v té kvalitě toho jídla? Ne, to prostě není. A to, že po KFC je mi blbě, někdy víc, někdy míň, tak si myslím, že je daný tím, že je to savá strouhanka a těstíčko a to se vykoupalo na několik minut v přeškvařeném oleji. Myslím si, že jako už z toho institutu toho, že je to přepálený olej trošku samozřejmě, tak ti prostě bude blbě. No. A je to i tím kořením, co v tom je, to je to samé, když pojedu, já nevím, třeba do LA, do San Francisca, dám si na Los Polos Hermanos? No, tak to se ti udělá hodně blbě. Ale když si tam prostě někde na tom pobřežíčku dáš barbecue, to jejich, tak dopadneš stejně, ti je trochu blbě. Ale nechci říct, že se tam nic neděje. To ne, to jako ta indicie, nebo to poukázání na to, že se tam něco děje, tam asi je. Nebo co myslíš? Jako je tam fakt jako systematický prodávání zkaženého masa? Víš, co to je systematický? Si podle odběru, no. Věřím, že jsou pobočky, které prostě mají tak malý odběry. Že jako občas se tam něco takového stane, no. Mě trochu vadí,
Já mám rád presumpci neviny. Myslím, že je to velice důležitý koncept, který jako hodně pomáhá naší společnosti docela, jo. No. Hodně pomáhá té společnosti a protože než prokážeš tu vinu, tak to většinou trvá a ono se kolikrát ani jako ukáže, že se vůbec nic nestalo nebo není nic tak hroznýho. Ale ty lidi potřebují toho viníka hned, tak začne takovej ten veřejný lynč. My u nás zaplať pán Bůh to jako nemáme až tak silný, byť umíme člověka potrápit v tom mediálním prostoru. Ale tady si myslím, že už se to trochu děje. A je to, když se podíváš na ten dokument od Tuny, jak on mluví s tou státní potravinářskou inspekcí. Nevím přesně, jak se to jmenuje. Státní potravinářská veterinární inspekce nebo něco takového. A mluví s tím, teď nevím, jestli je to vedoucí, inspektor, ani jsem vzpomněl jméno, jakoby pamatuju si tam v obličeji, on tam má tu fotku jak u toho telefonu, jak spolu mluví. A on mu furt jako říká, co budete dělat, a teď řekne větu, aby tahle praxe skončila. A on mu tak fakt jako hezky odpovídá, že ano, že to vnímá a že jsou to všechno indicie a že proběhne to vyšetřování a tak dále, což je jako naprosto si myslím správný přístup. A on ho furt tlačí do toho, jako že už jsou vinný, že už jako probíhá to spiknutí. Já až mám z toho jako dojem, že teďka tak v Amrestu asi někde je ten velký stůl, tam jsou ty ilumináti a teď se všichni dohodli, jak teda prodají ty kyslí kuřata a otráví celou republiku. Tak to si myslím, že je špatně. Protože reálně on nic nemá. On má jedno video, když se podíváš fakticky, co jsme viděli. Viděli jsme video kluka, jak přišel a nalepil nálepku na červenou krabici. Ty víš, co v té krabici bylo? Já ne. Z toho videa asi ne, když ten borec nepřišel k ní, že? Nevím. Asi viděl jsem tam vevnitř, že tam něco jako světle růžový, jak asi to bylo kuře, ale nevím, je to v chlaďáku, mimo chlaďák, jak dlouho tam to kuře je, bylo zkažený, nebylo zkažený. Viděl jsem, že tam předtím bylo něco, jo, že tam byly jiný náplasti a že on tvrdil, že to jako přelepuje. No ale jako oni když přivezou kuře, tak pokaždý to vyhoděj, tu červenou, tu plastovou nádobku, to by byly náklady jako prasátko, ne? Vezmou jí, naplnějí znova, strhnou původní, nalepí novou, jo. Takže to, že tam jsou voděrky z předchozích nálepek, podle mě vůbec nic nedokazuje. Dovedu si představit, že ano, přišel nám říct, že bude prodávat zkažený maso, že ho k tomu donutili. Dovedu si ale představit situaci, kdy to byla osobní pomsta jinému zaměstnanci nebo nadřízenému. Taky mohla vzniknout taková situace. Jeden z nejméně důvěryhodných zdrojů je lidská výpověď. Jo, jako faktický důkaz potřebuješ. A pak, co jsem viděl, je teda, že když už to vyšlo ven a teda všichni řekli, jo, nebo ne všichni, to nemám rád to slovo všichni. A teď se obecně řeklo, nebo je takovej ten nádech toho, že oni jsou ty špatný, a teď teda my na to všechno přijdem, tak najednou se začne objevovat spousta Batmanů. Jo. Co přijdou jako druzí. A my jsme o tom taky věděli. A já jsem to, tam jedna paní, já jsem to prodávala, já jsem těm lidem říkala, ať to nekupujou, já jsem je od toho chránila. No tak já nevím, ty přišel si někdy do Mohla vystoupit trošku dřív, ne? Za prvé, a tak chápu, třeba bála se o práci, nebo nebyla to, jako pochopím to, ale nesedíme na tom to, že když by se mně osobně stalo, že přijedu do KFK, teď si objednám a teď mi ta prodavačka řekne, to si kupujte. Stalo se ti někdy něco takového? Nebo nechcete radši něco jiného, tohle to si nekupujte. To je divný. To je divný. A kdyby si nešel a nenapsal bys to někam, nebo někomu, komukoliv, hele, tady mi prodavačka řekla v KFC, ať to nekupuju, proč? Mně se to v životě nestalo. A kdyby se mi to stalo, byl by to jako podezřelý. Takže ty výpovědi těch lidí můžou se zakládat na pravdě, můžou být extrémně vyhrocený, nevím. Takže já si počkám, jestli něco najdou, když nic nenajdou, já si dám KFko dál, já mám rád. Jsem rád, že si počkáš a doufám, že i vy si počkáte na příští díl našeho krásného podcastu. Doufám, že jste si to dneska užili. Tady velký aplaus Márovi, který
Díky. Slyším ten potlesk a je mi příjemný. No jasně, který krásně tady hovořil o svých talentovaných myšlenkách. Talentovaných, asi není to dobrý slovo. Ty nevím, jestli jsou talentovaný, tak já vyslal jsem je do světa a doufám, že udělají kariéru. Doufám, že talent mají, ale... Určitě, kariéru nebo něco jiného to získá. Já jsem rád, že jsme to rozjeli, nebo že nám to běží nějakým způsobem a že teda těch prvních 5 našich sledujících, našich maminek, zdravíme, že to viděli a že se třeba připojí jeden další, třeba, já nevím, přítelkyně třeba, tam klikla subscribe, a to by pro začátek stačilo možná dávat to. Dobrý. Mějte se a páčko. Čau. Jaký je rozdíl mezi člověkem, který žije od výplaty k výplatě a mezi milionářem? Jsem už zkušený v rámci realitního trhu, si myslím, protože jsem dělal jednu dobu i realitního makléře. Já vidím u spousty lidí, že je velký rozdíl mezi tím, kdo si to vydřel a kdo je jenom tak talentovaný. Pro ty mladí lidi dneska, sám to asi víš, že to bylo opravdu těžké se sehnat nějaký vlastní bydlení. Je to nedosažitelný. Svobodu, time management v klidu, všechno v pohodě. Prostě to dlouhodobě poroste.